spíš sleduješ u VG Mental. Právě jsme na cestě 12-kilometrový, tady Máslo, na cestě 24-kilometrový. Jdeme po silnici, která je extrémně nebezpečná, auta jezdí. My jsme vidět, protože jsme v černém všichni. Jakoby to, je to jakoby jaký Jackass trošku, jakoby kdo se sradí. Trošku no, jako... Ukaž svítící broužek, ukaž svítící broužek. Možná se to nebude zdát moc jako vám, ale tady v podstatě to docela hustá záležitost. Takže mi ještě jednou, takže Hofej, Ruček jdou z Vyžlovky do Říčan, já jdu z Vyžlovky do Mnichovic. Kolik je to za kilometrů? My máme 36 zhruba, no. My máme tak 6 ještě. Kolik? Ty nemůžeš mít 36, to je blbost, no. Máš tak 15. No, podle mě máš, no, tak nějak. No. Máme tak 6 kiláčků, takže jdeme. Je to jakoby kousek, jo, hele, ale to. Tak kdybyste no, mě... se může stát, že třeba nějaký kanec, nebo nějaký... Umřeme, že třeba nějaký prostě, uchyl, nebo... Tak já chtěl říct, že mám rád mámu, tátu, celou rodinu. Byl jsem tady rád a myslím, že jsem za sebou něco zanechal. Dívejte se na vlogy. Já mám rád babičku, maminku, tatínka, sestry, všechny svoje, neteř, koho ještě Artura. Tak, já nemám rád nikoho, sleduju UVG Mental.